Davy lidí přišli do Jiráskových sadů na akci s názvem Den rodiny. Ta se konala i na dalších místech východočeské metropole a především dětem a jejich rodičům nabídla řadu zajímavých her, kreativních dílen i bohatý kulturní program. Na pódiu v Jiráskových sadech zatančili například malé mažoretky. Prostor dostali i netradiční formy tance a pozdravit přítomné přišel i náměstek primátora Jindřich Vedlich. Já jsem velmi rád, že se snažíme podporovat prorodinnou politiku. Město investuje nemalé peníze nejenom do těchto akcí, ale i do investičních věcí. A co se týče sportu, jsem rád, že máme velmi dobré výsledky v mládežnických kategoriích fotbalu, hokeje, ale i basketbalu. Basketbal tady bude velmi důležitý, protože přivítáme mistrovství Evropy v basketbale. Užijte si to a moc děkuji za uspořádání této akce, Mirku. Moc si toho vážím. Děkuji. V celém prostoru se děti zapojovaly do nejrůznějších her a úkolů. Akce Den rodiny přinesla dětem den plný zábavy strávený velmi aktivní formou.